Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, vítám vás u poslechu dalšího dílu podcastu Zapojme všechny. Od mikrofonu zdraví Adéla Pospíchalová. Naším dnešním hostem je Adéla, studentka třetího ročníku speciální pedagogiky na Ostravské univerzitě. Dobrý den. Dobrý den. Adéla má diagnostikovanou panickou a úzkostnou poruchu, s kterou se bije už asi někdy od střední školy. A já bych vás na úvod poprosila, jestli nám vysvětlíte, co to vlastně znamená. Panická a úzkostná porucha jde často ruku v ruce. Člověk, který je může mít diagnostikovány i samostatně, ale často to bývá v kombinaci. A projevuje se to vlastně tak, že když je člověk s touto poruchou ve stresové situaci, tak propadá úzkostem, které vlastně začíná to pocitem takového sevřeného hrudníku, kdy máte pocit, že se nemůžete nadechnout a končí to až v takových extrémech, kdy jdete do úplného kolapsu a omdlení, křečí a nemůžete se v podstatě vůbec pohnout. Je to teda čistě psychická záležitost. Ovlivňuje to vlastně vaše myšlení a celkové chování. Ten záchvat prostě buď nějak přejde, a nebo když je to v extrému, tak už jedině sanitka, která vám většinou píchne něco na sklidnění a podávám léky na utlumení. Vám se potíže dostavily během střední školy. Vy jste studovala na gymnáziu v Ostravě, kde jste teda měla ty své potíže. Muselo to být pro vás těžké v tomto věku se s tím vypořádat. Jak jste vnímala celkově tu školu? Jak jste tím prošla? Bylo to pro vás hodně, hodně složité? Vzhledem k tomu, že jsem do třetího ročníku na střední škole nastoupila na novou školu a ty problémy se začaly projevovat vlastně čím dál víc, tak to bylo velmi těžké, hlavně vzhledem k tomu, že jsem byla v novém kolektivu lidí, které jsem vůbec neznala a oni neznali mě a celkově ty moje projevy, hlavně na začátku školního roku, byly hodně časté a většina spolužáků nechápala, co mi je, a i přes nějakou občasnou snahu snažit se to jako pochopit, tak já jsem jim v tu chvíli ještě nebyla schopná ani vlastně vysvětlit, co se se mnou dělo. A většina z nich to nad tím jenom mávla rukou a přisuzovali to pubertě a nějakému běžnému stresu ze školy, protože jsem studovala náročné gymnázium. A tak samo to asi ze začátku viděli i učitelé, protože takové stavy prožívá spousta náctiletých. Vy mluvíte o projevech, co to byly za projevy? Tak chodila jsem do školy nevyspaná, uplakaná, často jsem nemluvila vůbec s nikým. Byla jsem taková celkově hodně často mimo, že prostě jsem si to do té školy přišla opravdu jenom odsedět a vůbec jsem nevnímala okolí a jenom jsem se těšila, až tu školu opustím a nadechnu se vzduchu venku. A pak to často ze mě opadlo, ale už jenom ráno prostě se donutit vstát a přijít do té školy byl pro mě obrovský problém. Když vy říkáte odsedět, to znamená, že jste moc výuku nevnímala? Často nevnímala. Často jsem vůbec nebyla schopná poslouchat, že na mě ani někdo mluví, takže jsem často slýchávala jako od spolužáků, ty mě vůbec nevnímáš, ty mě neposloucháš, jako halo, já na tebe mluvím a ty jsi jako divná a tak, no. A ze strany učitelů jste se setkávala s jakou reakcí? Tím, že jsem tam byla nová a ještě jsem vlastně v průběhu třeťáku dodělávala srovnávací zkoušky druhého ročníku, tak ti mě nechávali ze začátku hodně na pokoji, bych tak řekla, že asi viděli, že mi není úplně nejlíp na té nové škole a přišlo mi, že tak nějak všichni čekají, že si to sedne a že prostě do toho kolektivu zapadnu a že se chytnu.
ale nesnažili se mě nějak jako cíleně třeba vyvolávat před třídou, protože viděli, že jsem mimo, ale počítali asi s tím, že to je jenom třeba z důvodu, že nevím, co se zrovna momentálně bralo, nebo nechápala jsem učivo, až vlastně moje paní učitelka češtiny se mě teda jeden den oslovila po hodině češtiny, kdy jsem už za sebou měla proplakaný půl den v lavici, tak se mě teda zeptala, jestli si nechci promluvit, jestli nemám nějaký problém, nějaké potíže, o kterých bych se chtěla pobavit. Přišla jste a pobavila jste se s ní o těch potížích, nebo jste hozenou rukavici nepřijala? V podstatě nepřijala, nebo respektive já jsem jí teda poděkovala za tu možnost, ale viděla jsem, že zrovna v tu chvíli byla ve spěchu a v tu chvíli jsem ani neměla jako sílu to s ní nadále řešit. A prostě za ní nakonec nešla? Tak jednak to bylo z toho důvodu, že jsem tak nějak nevěděla vůbec, jak k ní přistoupit. Druhak, protože jsem se bála, že budu dostávat v podstatě ještě větší čočku od spolužáků ve smyslu toho, že se chodím vyplakat za učiteli a že budu takový ten učitelův mazlíček a že budu mít nějaké výhody a tak dále. A toho jsem se chtěla vyvarovat, jelikož to bylo asi úplně to poslední, co jsem v tu chvíli potřebovala. Měla jsem strach, že se na mě budou dívat spolužáci ještě hůř a že nějakou potenciální úlevu, která se mi třeba v tu chvíli mohla dostat, tak by mi to ještě přihoršilo. Byla jsem i dost časově vytížená a prostě jsem si nenašla chvilku na to za ní zajít. A asi jsem i vnitřně tak nějak nechtěla, protože jsem byla přesvědčena o tom, že to je nějaký můj vnitřní boj, který si musím vyřešit sama, a měla jsem ten pocit, že mi nikdo jiný vlastně ani pomoct nemůže. Mhm. A doma vám třeba někdo pomohl nebo pomáhal? Měla jste tam oporu? A ne, doma vlastně o tom ani nevěděli, respektive jenom maminka si všímala, že prostě často pláču a tak, ale tato právě taky přisuzovala takovému tomu klasickému náctiletému prostě výkyvy nálad a stres ze školy, a protože ono, tady ty projevy právě té úzkostné a panické poruchy nejsou úplně neobvyklé, že spousta jako dětí v tom věku, nebo studentů v tom věku, mladých, dospělých, tak tyhle stavy, nebo stavy podobné, prožívá, nebo minimálně navenek to tak vypadá. Každá asi 16-letá holka si co druhý den popláče a z různých důvodů a prostě škola vás stresuje a máte už blízko k maturitě a všechno, jako je na vás vyvíjený obecně hodně velký tlak. Takže spousta lidí, včetně teda mých rodičů, to přisuzovali tomu, že to je jenom stres. A vy jste si to myslela taky, nebo jste cítila, že to už je trošku za hranou? Já jsem si to myslela z jedné strany taky, ale z druhé strany jsem se jakoby divila tomu, proč to tak mám jenom já, tak intenzivní. Jako cítila jsem třeba rozdíl v tom, když jsem měla jenom běžný stres prostě z toho, že se, já nevím, pohádáte s kamarádkou, tak jste z toho smutná, ale potom to byly ty stavy čím dál horší, kdy jsem fakt nemohla se donutit opustit dům. No. Ať už to bylo jít do školy nebo jít do obchodu, prostě vyjít jenom z domu mi dělalo problém. A to už jsem tak nějak pociťovala, že je asi něco špatně. Svěřila jste se někomu? Začala jsem vlastně docházet k psycholožce na doporučení mé maminky, protože moje sestra měla podobné problémy, vlastně v dost podobném věku, a docházela k ní. Takže mě mamka doporučila vlastně, abych si zkusila zajít za paní psycholožkou. Byla to moje první zkušenost s psycholožkou a tam jsem teda začala docházet pravidelně od toho třetího ročníku. Takže já jsem v podstatě všechno řešila jenom s ní, a s někým jiným ne. Nesnažila se vás teda poslat dál? Paní psycholožka to tušila a snažila se mě doporučit k psychiatrovi, ale moje maminka v tu dobu to vůbec nepřijímala, takže nešla jsem. V té škole říkala, že tak spolužáci tak na vás jako koukali, že moc brečíte, že
teda se s váma nedá pořádně bavit. Bylo tam ještě něco, jako zapadla jste do toho kolektivu nakonec, protože vy jste ty úzkosti nebo deprese nemáte asi neustále, že to jsou nějaké jako návaly. Tak v tom mezičase jste si se spolužáky rozuměla a nepřišlo jim to divný, nebo jak tohle z toho jako vnímali a brali třeba nějaký ty bližší kamarádi? Tak s postupem času, asi tak po prvních 3-4 měsících jsem už začala trošičku do toho kolektivu zapadat a už začali vnímat ty moje nálady dobré a snažili se se mnou komunikovat převážně v těch dobrých náladách, protože tak nějak všichni asi zanevřeli na tu moji v uvozovkách špatnou stránku, protože věděli nebo si mysleli, že už to prostě nemá smysl na mě ani mluvit, když tam pořád brečím a neřeknu jim proč, protože já jsem jim nebyla schopná odpovědět proč, mnohdy jsem nevěděla vlastně proč ani pláču, protože ty úzkosti nechodí jenom při vyloženě stresových situacích, ale někdy jako na vás vykouknou prostřed dne a vy vůbec netušíte proč. Vlastně když se mnou začali více bavit spolužáci, tak to bylo celkově i dost lepší, hlavně teda jedna má spolužačka, která si procházela něčím podobným a ta se mě jako jediná snažila plně pochopit a tak nějak jako jsem se jí svěřila i s osobním životem a to si myslím, že mi hodně pomohlo, ona mi hodně celkově pomohla, protože jsem se v tom necítila sama, protože ona byla první člověk, co mi řekl, že to je v pořádku, že za to nemůžu a že to bude dobrý. Takže vy jste do té doby si pořád myslela, že to musíte zvládnout nějak sama, že s tím vlastně nic neuděláte. Ano. Ta vaše kamarádka, vy jste říkala, že prožívala něco podobného, takže vy jste si vlastně rozuměli, svěřovali jste si a to bylo pro vás, co vám hodně, hodně pomohlo. Ano, protože přece jen je rozdíl se bavit s paní psycholožkou. Ta vám musí říct, že to bude v pořádku a podpořit vás. Ona vás chápe a ví, jak se cítíte, ale z toho teoretického hlediska. Není to vyloženě, že tam s váma sedí a chytí vás za ruku ve škole. A docházela jste pravidelně k paní psycholožce. Vyšetřením u psychiatra jste sice neprošla, ale vaše praktická lékařka vám diagnostikovala depresivní poruchu a předepsala vám léky na sklidnění a na vyspaní. Jak se vám vůbec dařilo poslední 2 roky na gymnáziu zvládat docházku a učilo? Tak bylo to složité, zejména z toho hlediska, jak už jsem zmiňovala, že pro mě bylo mnohdy těžké se vůbec do té školy dostat. Plus jsem potom měla i silnou medikaci, po které jsem nemohla třeba řídit nebo občas se ani pohnout, prostě jsem pořád jenom spala. Takže potom byla vlastně informovaná škola o tady těchto obtížích, že navštěvuju psychologa a že jsem medikovaná a měla jsem teda nějaké úlevy, co se týkalo absence, takže byla často i na místě nějaká domácí příprava intenzivnější, měla jsem různé náhrady ve formě různých esejí a seminárních prací, ale asi úplně nejhorší pro mě byly dny nějakých testů a zkoušek, kdy je ten stres opravdu intenzivní a to se mi teda nikdy nestalo, že bych na test nepřišla, to musím říct, že jsem se vždycky teda odhodlala, ale často, nebo respektive pokaždé to doprovází potíže ve smyslu zvracení, takže jsem většinou jako přestávku před nějakým testem strávila s hlavou v míse a to bylo asi hodně nepříjemné, protože potom vám je úplně celkově špatně i fyzicky, ne už jenom psychicky, ale jste prostě vyčerpaná a slabá. Ale musím říct, že jsem ty 2 roky zvládla úspěšně i složení maturitní zkoušky s nejlepšími možnými výsledky, za což jsem ráda a bylo to překvapení asi pro všechny, ale hlavně pro mě, protože první půl rok toho 3. ročníku, který byl pro mě asi úplně nejhorší, tak to se najednou z jedničkářky stala prostě trojkařka a to jsem nesla asi hodně těžko, protože jsem celý život se nemusela učit a vždycky mi tak nějak šlo všechno samo a nemusela jsem nikde vyvíjet nějaké větší úsilí, ale jakmile přišly ty problémy a zhoršilo se to, tak to mělo velký dopad i na výsledky ve škole.
s čím jsem se hodně prala. To byl takový můj vnitřní boj, protože vždycky jsem na školu kladla hodně velký důraz i mý rodiče a nechtěla jsem zklamat jak sebe, tak je. A v momentě, kdy ten stav se začal zhoršovat, tak s tím se začaly zhoršovat i výsledky ve škole, a což vám na té psychice znova úplně nepřidá. Takže jsem si to pořád tak nějak dávala za vinu, že jako co se mnou je a proč se tak chovám. A já jsem nechápala pořád jakoby proč, protože ta diagnóza ještě nebyla určena. Prostě v té době to byly jenom deprese a jako s tím se poperem a prostě snažila jsem se poslouchat rady paní psycholožky a snažila jsem se plnit všechno tak, jak jsem měla, a spoustu metod, které mi ona doporučila, jsem dělala, ale pořád to bylo tak nějak bez výsledku, ba i horší, až vlastně v prváku na vysoké škole to před mojí první zkouškou dopadlo tak, že jsem skončila hospitalizovaná v nemocnici, kde už to teda bylo natolik vážné, že jsem byla nějaké 4 hodiny úplně mimo, protože jsem musela dostat takové množství léku na sklidnění, že prostě mě to úplně vyplo. Takže potom mi byl doporučený teda psychiatr, už tak nějak povinně lékaři. Ta mi teda hnedka bez váhání určila nebo diagnostikovala panickou a úzkostnou poruchu, která byla následně medikována, a až vlastně ta medikace mi tak nějak pomohla postavit se zpátky na nohy, i když to byl taky běh na dlouhou trať. Já se vrátím ještě ke střední škole. Vy jste neprošla žádnou konzultací v pedagogicko-psychologické poradně, ani jste neměla vytvořený individuální vzdělávací plán. Říkala jste ale, že škola byla o vašich obtížích informována a že jste měla zohlednění, co se počtu omluvených hodin ve škole týče. Jakým způsobem to proběhlo? Já jsem chodila vlastně na soukromé gymnázium, takže to bylo celkově hodně malá škola a všichni se znali se všema. To znamená, my jsme s maminkou navštívili pana ředitele a informovali jsme ho o těch skutečnostech, že docházím k paní psycholožce a že jsem zamedikovaná, takže může docházet k nějakým zvýšeným absencím právě kvůli tady tomu. Vy jste říkala, že jste odmaturovala s nejlepšími výsledky. Jak jste to zvládla? Měla jste nějaké lepší chvilky, v kterých jste se dokázala učit, nebo vám dělalo problém jít do té školy, ale nedělala vám problém ta příprava? Já se přiznám, že doteďka nevím, jak se to stalo. Odmaturovala jsem teda se samýma jedničkama v podstatě s nulovou přípravou, protože já paradoxně jsem měla jakoby, ano, asi úplně největší úzkosti ve škole, ale i ta domácí příprava spojená s tím studiem mi ty úzkosti jakoby přivozuje. To znamená, já se mnohdy nemůžu učit ani doma. Takže já jsem na maturitu se neučila prostě vůbec. S tím, že jsem tam šla, že to jako nějak dopadne, maximálně jako hvězdy září v září, ale neměla jsem strach z didaktických testů, protože jsem věděla, že čeština mi jde, i když jsem teda byla trošku plná pochybností po těch horších výsledcích, ale zrovna z češtiny, třeba z té státní maturity, čeština, angličtina, tak to jsem strach neměla. A věděla jsem, že to prostě nějak dopadne. No. Jako já jsem v tu dobu, kdy se maturovalo, už jsem byla tak nějak trošičku otupěla tím vším, že co za ty poslední 2 roky na té škole probíhalo, a už to bylo takové nutné zlo pro mě, ale asi jsem nějak věřila tomu, že to prostě nějak dopadne, a už jsem byla tak unavená z toho neustálého tlaku a no, poslední půl rok v podstatě neposloucháte nic jiného, než jako na maturitě uvidíte a to budete všichni překvapení, a je na vás prostě vyvíjený tlak. No. Ze strany těch učitelů v tomhle tom období, co byste ocenila, čeho se vám nedostávalo, co byste vlastně potřebovala a nikdo vám to nebyl schopný dát? Už třeba i z neznalosti, nebo že nevěděli, jak vážný je ten váš problém, ale i tak. Asi úplně nejvíc, a to teda nejen ze strany učitelů, ale i ze strany spolužáků, bych ocenila nějakou
informovanost, protože věřím tomu, že kdyby byli všichni informovaní o tom, že mám nějakou poruchu a věděli by, jaké to má příznaky a proč se to tak děje, takže by možná měli větší pochopení pro celkovou situaci. Tak asi jako ta moje kamarádka, která tak nějak tušila nebo minimálně se snažila pochopit, jak se cítím a jak to všechno prožívám a hlavně to, že za to nemůžu, tak to by mi asi pomohlo nejvíc, protože mě strašně ubližovalo, když jsem slýchávala věci typu ona si tady to jde zase vybrečet, jo, nebo ona je divná, ona prostě nemluví a furt brečí a pořád kouká z okna a chodí pozdě a bulá školu. A kdyby asi ti spolužáci a i učitelé věděli, že to není z mé hlavy ve smyslu, že já to tak chci, tak to by bylo asi pro mě mnohem snazší všechno. Všechno. Celkově to zvládat a vědět, že na vás někdo neustále neukazuje prstem a nesnaží se vás nějakým způsobem pochopit podle svého, protože většina lidí to mělo jako v hlavě srovnané, že já to všechno dělám schválně za nějakým účelem prostě projít, jo, že jako se tady vybrečím jedničku nebo že jako vybulám test a abych si ho mohla napsat někdy jindy, když ta realita byla vlastně úplně jiná. Já jsem chtěla do té školy jít, já jsem se nechtěla učit doma, protože já se učit neumím. Chtěla jsem se bavit s ostatními. Není to tak, že bych byla introvert a byla uzavřena jenom do sebe. To nejsem, ale to nešlo. To prostě fyzicky nešlo. Vy mluvíte o té informovanosti, ale přitom jste to vlastně byla vy a potažmo vaše maminka, která nechtěla, abyste šla k psychiatrovi a vlastně jste se o tom nechtěla bavit. Je to tak? Ano, a bylo to i z toho důvodu, že v tu chvíli jsem vlastně nebyla informovaná ani já. V dnešní době, když někomu řeknete, že máte deprese, tak vám odpoví, to máme každý. Každý máme nějaké starosti, každý máme stres, každý máme občas deprese, ale lidé neví, nejsou informovaní, jak vlastně moc je to vážné pro lidi, co to máme opravdu diagnostikované. To není, že jsem jeden den smutná kvůli toho, že se něco stalo. To byla ta celková neschopnost toho organismu vůbec se zvednout a dojít do té školy, že to nebylo jenom o tom, že jsem plakala, což bylo jediné, co oni viděli. Oni viděli, že já v té škole sedím a pláču, nebo sedím a jsem mimo. A přisuzovali to faktorům prostě jiným, ne těm, které za to mohly. A v tu chvíli jsem vlastně, ano, za to mohla i sama, ale já jsem v tu chvíli taky pořád nevěděla vlastně, proč to tak je. Ale věřím tomu, že kdybych šla dřív k té psychiatrice a tu diagnozu měla, tak by pro mě asi bylo i lehčí o tom mluvit, protože to už je diagnoza, se kterou, když se svěříte a někomu ji vysvětlíte, tak věřím, že ty informace nezůstanou jenom na jednom místě, ale že bych tu podporu té školy i těch spolužáků měla, kdyby věděli, co mi je a jak to funguje. Každopádně vy jste říkala, že jste byla diagnostikována až po prváku na vysoké škole, takže jste to ještě táhla docela dlouho takhle. Ano. V čem byl rozdíl? Dalo se to zvládat líp na té vysoké škole a proč? Určitě. Asi mi sedlo to období zkouškového, že jsem v podstatě měla v průběhu toho semestru relativní klid, protože jsem věděla, že nepřijdu do školy a bafnou tam na mě 3 písemky. Takže to bylo asi o něco málo snazší tam přijít a vědět, že potom si odbydu 1 měsíc v neustálém stresu, než jakoby takhle v průběhu. Ale zároveň jsem vlastně hnedka v prvním zkouškovém zjistila, že mi to takhle vlastně vůbec nevyhovuje. Tím, že se neumím učit průběžně, tak to potom byl na mě tak extrémní nátlak, se kterým jsem nepočítala, že bych snad asi i radši zpátky na tu střední školu, protože já tak nějak potřebuju se pořád udržovat v tempu. Jakoby radši mít častější test a je to takový menší stres, než potom jeden velký, který já jsem prostě byla přesvědčená, že nezvládnu se na to naučit,
já si k tomu doma nejsem schopná sednout, protože prostě mě berou tak strašné úzkosti, že já nevyndám ani papír a tušku. Bylo to pro mě složité, hodně. Ale tak nějak bylo z jedné strany snažší do té školy dojít. No. Jak potom vaše okolí reagovalo na to, že jste byla teda u psychiatra a že máte tady tuhle poruchu? Pak už jste byla schopná to komunikovat i s vaším okolím, s rodinou, se spolužáky, už teda na té vysoké škole a i s učiteli? S rodinou vůbec. Doteďka mám pořád v sobě takový vnitřní pocit, že tím nechci nikoho zatěžovat, protože spousta lidí, kteří se mnou, dejme tomu, nezdílí domácnost, tak oni ani neví, že mám takové stavy. Protože to se většinou děje doma anebo ve škole. A spolužačky ve škole, musím říct, že vzhledem i k tomu oboru, který studuju, teda speciální pedagogiku, tak ty tak nějak hnedka věděli, že tam asi u mě nebude něco OK. A ty to vzali asi nejlépe, jak mohli. A na výšce jsem se teda nikdy nepotýkala s tím, že by na mě holky ukazovaly prstem, jako ona nepřišla na zkoušku, jo? Nebo ona zaspala na 7.30, protože šla pozdě spát. Oni věděli asi, že ležím v posteli a nemůžu se hnout a snažili se mě vždycky podpořit a když jsem třeba na nějakou hodinu nedošla, tak jsem věděla, že v nich mám tu důvěru a vždycky jsem jim mohla napsat, holky, dneska nevídu z domu. A vždycky mi poslali třeba materiály a tak a dostalo se mi obrovské podpory už jenom ze strany spolužaček, když už jsem se teda rozhodla jim to říct. Vám ulevilo to, že jste jim to mohla říct, že jste to mohla sdílet a z jejich strany pak přišlo pochopení, se kterým jste se vlastně na tom gymplu nesetkala. Ano, a bylo to právě z toho důvodu, že holky věděly o té poruše už v podstatě všechno, protože tady tenhle obor studujeme a věděly ty příznaky a věděli, že to není moje vina. A to bylo pro mě nejdůležitější mít opravdu kolem sebe lidi, co z toho neviní mě, ale viní poruchu. Jak ty vyučující? Máte nějaké úlevy? Přistoupí k vám jinak, když to na vás přijde, nebo když nepřijdete na tu zkoušku, takže to berou tak, že jste nemohla přijít a dají vám jiný termín, nebo tohle to vůbec neřešíte? Já jsem vlastně až v druháku, teda bohužel, zjistila o tom, že na Ostravské univerzitě je Centrum Pyramida, které mi bylo doporučeno paní doktorkou Kovářovou, která hnedka věděla, že se mnou není něco v pořádku a doporučila mi se sem zajít. To byla jedna z vašich vyučujících? Ano. Ve chvíli, kdy jsem vlastně došla do Pyramidy, tak mi hned byly nabídnuty tedy jakési úlevy, kterých mohu využít. A je to například právě ta zvýšená absence. Že většinou v předmětech to je tak, že můžeme chybět třeba jenom jednou nebo dvakrát, ale já v případě problémů samozřejmě to musím taky si normálně omlouvat, ale je to více tolerováno. Ale je teda na mě na začátku každého semestru sama kontaktovat vyučujícího a říct mu svůj problém a ten vyučující vlastně většinou sám mi nabídne pomocnou ruku ve smyslu, jak to řešit a co budeme dělat, když budu mít úzkost a jak mi mohou pomoct. A spousta z nich se mě opravdu ptá, jak bych si to představovala já, za což jsem vděčná, i když teda já sama občas nemám ponětí, jak by mi kdo mohl pomoct, protože to úplně nejde. Ale už jenom ta úleva, že když mám prostě fakt den, tak se nemusím stresovat nad tím, že budu muset opakovat předmět. Což je pro mě neskutečná pomoc, protože to ten tlak toho, že jako do té školy musím a musím tam na základě toho, že bych musela opakovat předmět, tak to bylo ještě o to extrémnější, na rozdíl od té střední školy, že tam to nebylo tak úplně striktní s těmi absencemi. To je vlastně to, co jste si prožívala v tom prváku, kdy jste ještě nespolupracovala s Pyramidou a nevěděla se tady o těchto možnostech. Co vám pomůže, když cítíte, že to na vás přichází, už umíte s tím pracovat a nějak se tomu vyhnout? Tak když už cítím, že to na mě přijde, tak většinou
musím odejít na toaletu, potřebuju vyloženě pryč z té třídy, z toho prostředí, z toho vzduchu, i úplně ideálně ven z budovy, abych tak nějak necítila ten tlak. Ono je to zvláštní, ale já když přijdu do školy, tak já se okamžitě cítím sevřená, což je vlivem teda té úzkosti, a cítím se taková, jak kdyby vás někdo obvázal provazem na milionkrát a strašně pevně to utáhl. Takže už jenom to, že třeba před zkouškou nebo i uprostřed hodiny, když se mi tady tohle stane, tak se omluvím a mám tu možnost vyjít ven a na chvilku se nadechnout, takže to je asi taková úplně první pomoc, ale někdy ani tohle nestačí. Někdy nejde dělat vůbec nic a nemůžu ani sednout do auta a jet domů, musím většinou volat někomu, aby pro mě přijel, protože je to samozřejmě nebezpečné, abych v takovém stavu sedla za volant a nebo sama na tramvaj a odjela, protože je tam velké riziko právě toho omdlevání a úplně sebou nechcete někde šlehnout sama, jako na ulici nebo v tramvaji. Stalo se vám to někdy při zkouškách? Tam vám taky možno nějak pomoci, stačí se vydýchat a pokračujete dál? Ano, já už většinou, když přijdu na zkoušku, tak už holky, teda spolužačky, ví, že se okamžitě otvírají okna, za což jsem vděčná, že už třeba mám i to místo u toho okna, že si ho nechávám otevřené a asi i jenom ten pocit, že vidím ven a cítím ten čerstvý vzduch, mi dost pomáhá. Stává se mi to v podstatě při každé zkoušce, ale už s tím tak trošku umím pracovat a hlavně teda mám léky, které mi pomáhají. Bez těch léků by to asi nebylo možné teda? To asi ne, protože hlavně vzhledem k těm nevolnostem. Jo, vlastně ty léky potlačují ty nevolnosti a to je jakoby asi gro toho celého, že vůbec zvládnu z té toalety přijít do té třídy místo toho, abych to proseděla tam. No. Zpětně vzato, co byste udělala jinak, kdybyste se teďkon mohla vrátit do nějakého okamžiku, co by bylo asi to klíčové, co byste udělala jinak? Určitě bych nějakým způsobem přemluvila mamku, aby mě vzala k psychiatrovi dříve. Protože už jenom velká úleva bylo to se dozvědět, co mi vlastně je. Takže určitě bych šla první k té psychiatričce mojí a počkala bych si na tu diagnózu a určitě potom se toho nebát a to bych teda doporučila i všem, kteří touto poruchou trpí, nebát se to říct dál. A neříkám, že se vždycky setkáte s pochopením u všech, tak to není, ale ono každý člověk, který vás chápe, tak se počítá. A hodně to pomůže. I kdyby to byl jeden člověk z celé třídy, tak vám to pomůže a necítíte se sami, protože to je asi největší problém panické a úzkostné poruchy, nebo minimálně pro mě, že se pořád cítíte na všechno sám a víte, že vám vlastně nikdo nemá jak pomoct. Kromě teda lékařů, což není vždycky po ruce a je to ta informovanost prostě říct to učitelům, říct to spolužákům, snažit se jim to nějak vysvětlit a věřím tomu, že spoustu z nich to pochopí a vezmou vás takovou nebo takového, jaký jste a nebudou vaše chování nebo vašemu chování dávat za vinu něco, co vinou není. Vy studujete speciální pedagogiku, jste ve třeťáku, tak už byste mohla mít takový trošku profesionální vhled na to, co byste poradila učitelům, kdyby měli, ať už na základní škole, na střední, někoho, kdo se projevuje takovýmhle, nebo i třeba i jiným způsobem, nemusí to být jenom ty deprese a plášť, tak co byste poradila? Co vám vlastně pomáhalo nejvíc, nebo co byste ocenila ještě ze strany těch učitelů speciálně? Ono, dítěti, které si jakýmkoliv způsobem žádá o pomoc, tak nejdůležitější je ta komunikace a nějaké to pochopení. I kdyby vám to dítě řeklo, já nevím, proč pláču, tak ho ujistit v tom, že to je v pořádku.
že ne vždycky musí vědět, proč se zrovna chová tak, jak se chová, a pomoct mu samozřejmě i přijít na to, proč to tak třeba je, ale už jenom jakoby zaregistrovat toho člověka, aby věděl, že v tom není sám a že není opomíjeno, že mu není dobře. Prostě pro mě bylo z jedné strany fajn, že na mě nikdo nemluvil, protože jsem nebyla schopná jim nijak odpovědět, ale pořád to bylo takové neustálé přehlížení v tom smyslu, že samozřejmě lidi to před vámi přehlíží, ale za zády o tom mluví, protože to není běžné chování a vím, že je těžké jako si neříct, proč ta holka zase brečí, jako jo, brečela i včera a předevčírem a předpředevčírem a ještě nepřestala, takže je to těžké se asi neklást otázky, ale doporučila bych klást ty otázky těm konkrétním dětem, těm konkrétním studentům a nabídnout jim tu pomocnou ruku minimálně tak, že toho studenta zaregistrujete a řeknete mu, jsem tady a kdybys cokoliv potřeboval, tady je moje telefonní číslo, tady je můj kabinet a stav se. Už jenom toto je strašná pomoc. To je to, co vám pro vás udělala ta češtinářka. Ano, přesně tak. A do teďka to cítíte, že to bylo i důležitý pro vás? Ano, ano. V podstatě ona byla první člověk na celé škole, který se mnou promluvil více jak dvě věty, takže to bylo jako hodně velký krok pro mě. Přesto jste za ní nešla. Litujete toho? Určitě. Určitě, protože věřím tomu, teď když už jí teda znám nějaký ten pátek a vím, jaká je, tak vím, že kdybych za ní zašla, tak že by celkový ten proces asi všeho hodně rychle urychlila, protože je to velmi empatická žena, ale zároveň velmi svérázná a vím, že by se mi snažila pomoct, jak nejlépe by mohla a věřím, že každý učitel, kdo má srdce na správném místě, tak by tady toto udělal pro svého žáka. Myslíte si, že kdyby vám tu pomoc nabídla vícekrát, že byste se jich chopila? Že třeba i ze strany těch učitelů, když tam je nějaká výdrž, že to neřeknou jenom jednou, ale že tu ruku nabídnou vícekrát, že to je taky důležité? Myslím si, že určitě, protože takové to, že se vás někdo zeptá, jsi v pohodě, tak to slýcháváme všichni často. A ono je mnohdy jednodušší říct, ano, jsem, protože to nechcete řešit a protože mnohdy neznáte odpovědi na to, proč plačete nebo proč se chováte tak, jak se chováte. Myslím si, že kdyby ta nabídka pomoci byla nějak jako pravidelnější nebo minimálně opakovaná, takže potom tak nějak i to dítě má větší důvěru v toho učitele, protože ví, že to ten učitel asi myslí vážně. Že opravdu chce pomoct, protože na tom stále trvá a ptá se vás víckrát, takže to asi neříká jako jen tak, protože vás vidí plakat, ale proto, protože mu záleží na tom, abyste byl nebo byla v pořádku. Takže určitě ta opakovaná pomoc, myslím, že má velký vliv na to dítě, obzvlášť u těch 11letých na středních školách, popřípadě na vysokých školách, kdy už ti studenti mají takovou asi přirozenější nedůvěru vůči těm učitelům, kdežto menší dítě na základní škole často bere paní učitelku jako maminku a nebojí se v podstatě s ničím svěřit. Jako sebe duševně pečujete? Co děláte, abyste se cítila líp a abyste se co nejlépe vyvarovala právě těm úzkostem a depresím? Máte nějakou fintu sama na sebe? Určitě. A je to thajský box. Je to moje vášeň a trénuju každý den a to je asi taková moje největší záchrana, co mě potkala za poslední rok a půl. Jako intenzivní tréninková rutina, protože to je jediné místo, kde já na nic nemyslím. Myslím jenom na člověka před sebou, na trenéra a prostě doslova do písmene se vybiju a dělám něco pro sebe, dělám sport, takže pohyb, je to nejzdravější asi, co člověk s depresemi a s úzkostmi může pro sebe udělat. Popřípadě v podstatě asi jakákoliv rutina, i kdyby to mělo být každodenní procházka s pejskem, já se hodně obklopuju zvířátky, které mě teda taky hodně pomáhají,
No to možná bude znít směšně, ale já jsem si koupila kočku a od té doby je mi úplně famozně, protože ta kočka je pořád se mnou a necítím se sama. Už jenom ten chlupatý parťák jako udělá s tou psychikou hrozně moc, ale věřím tomu, že tohle je hodně individuální a každý má tak nějak něco, co ho naplňuje, a pokud nemá, tak si myslím, že by si to určitě měl najít a dělat něco, co ho baví, a něco, u čeho nemusí na nic myslet. To je takové asi moje gro, moje tajemství. Tak já děkuji, že jste se o to tajemství s námi podělila. Děkuju. Moc krát děkuji za pozvání a za možnost vyjádřit své pocity a doufám, že i pomoct lidem s touto poruchou, popřípadě učitelům. Tímto se s váma loučím a budu se těšit u dalších dílů podcastu Zapojíme všechny. Jenom připomenu, že nás můžete sledovat na Facebooku a budeme moc rádi, když budete sdílet naše vysílání i s vašimi kolegy. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.